AČR. Připravuje se na sestup. Tak, smrkání už by stačilo. A let's go. Cesta bude určitě dlouhá, tak to budeme muset stopnout. Tady máme fanoušky, tady je opravdu hodně fanděj. Kuba, jeď! Jedem! Věříme ti! Do toho! Ta prdele je dobrá. Ještě Kubo. Ještě kousek minimálně lézt pořád. Už máš půlku za sebou. Budeme to muset stopnout, protože opravdu cesta bude dlouhá. Tak za chvilku ho natočíme zpátky na konci. Tak zatím na schvál. Tak a jsme na druhém konci. Kubo, už seš u cíle? Tak pojď, dělej! A jsem tu. Ty vole. Fanoušci tleskají. 30 dní vyčerpané řízení. Ukažte, jak jsi špinavý. Ano, bylo čistý. Velice špinavý po 30 dnech. Co nám k tomu povíte, jaká byla cesta? Náročivá, kurva. A v řízení a hladek svině. Tak my se teda s váma loučíme a na příště na stálo. Tak a máme tu další pokus. A Kuba to tentokrát proleze celý, jako minule. A proleze to celý. A bude to natáčet. Takže Kubo, let's go. Počkej. Ne. To prdele. Kameraman spadnul. Ty vole, tam byl nějaký dosraný klasik. Opravdu špína tam byla. To si musíš nechat. To byla strana hlína, to by tě lopat. Ale neslyšíš do tohohle velkýho. To neprolezeš tam. Já vím. Jo! Jo! Ano, Kuba, vítěz! Jo, ne, ne! Ale! To nebylo připravený! Ano, Kuba zmácenej. Tady vidíte modřinu. Tady takhle. Ale ještě dejchá. Kuba poražen. Ale teďka to ale muselo opravdu bolet. Ano.
knockout. A už je po něm. Hallelujah.